Ahoj, vítejte počase u nás v kuchyni. Protože se blíží Vánoce, tak jsme tady zase v plné sestavě a uvaříme si něco. A co? Uděláme si kapra s bramborovým salátem, ale v takým trošku modernějším pojetí. Co jiného, když bude štědrý den, tak jdem na něj. Tak první, co si uděláme, Honzíku, ochutíme si vodu na ten náš bramborový salát, aby jsme s tu zeleninku lehce spařili. Dáme si tam jenom ocet, cukr. Jasně. A sůl. Klasický takový jakoby octový prostě nálev. Aby ta zelenina chytla nějakou tu chuť. Jak se říká klasický 3-2-1. 3-2-1 vaříme. Tak. Jsme zapomněli říct. Tak hele, teď si tam pěkně nadělím řepíkatej celér, a petrželku, mrkev, normální celér a mám tam takhle šalotku. Tak a teď to nechám tak 2-3 minutky provařit, aby ta zeleninka byla jako na zkus, taká jakoby al dente. No a pak si uděláme zálivku a vrhneme se pomaličku na kapra. My si vlastně tímhle tím připravíme takovou zeleninu, kterou vy si prakticky koupíte. Tak. Se zhruba dělá hodně podobně, akorát si uděláme čerstvou na větší kousky, aby jsme si to mohli naservírovat trošičku jinak, než jste zvyklí. Zeleninu máme zblanžírovanou, takže si ji vyndáme do studené vody, aby se nám přestala vařit. Jo, ten řapíkatej celer nám krásně zůstane zelený. Vždycky je dobrý tu vodu mít úplně ledovou, jo, klidně si do toho hodit nějaký led, ono to pak zůstane krásně barevný. Tak, takhle připravenou zeleninu necháme lehce vychladnout, no a pustíme se do zálivky na náš bramborový salát. Tak, Honzíku, připravíme si zálivku. Nebudeme to dělat s klasickou tou majonézou, že všechno promícháme dohromady a uděláme si k tomu takový dressing. Takže majonéza klasická. Jasně. A trošku dižonský hostice. Dáme si tam trošku citronu, sůl, pepř. Super. Věděl jsi, Máro, že dneska vlastně pomalu, ale jistě mizí kapr z českých talířů na Vánoce na štědrý den. Je to hodně podceňovaná ryba, si myslím. Ono nahrazuje to losos, bílý ryby jako halibut. Losos jakoby ve valné většině. Pravdostně 4 z 10 lidí dneska nejedí kapra, než jim nechutná, nejedí ho vůbec, takže to je taková zvláštnost. Já si myslím, že to je jako velká škoda, hlavně my tady, jak žijou na jihu Čech, je to prostě naše jakoby ryba jihočeská, že jo, třeboň, kousek, sádky, rybníky, tohle. Myslím si, že jednou za rok by si to člověk prostě měl nějak se hecnout a toho kapra si prostě doma dát. Naládovat to do sebe. Jo, když ty si ho dáš taky, ne? Budu muset, no. Budeš muset. Já bych nedostal jinak žádný dárky, potom přesně, od maminky a od babičky. Od babičky. Už takhle Mikuláši si dostal uhlí, takže... Máme to stejný, hele, je to divný. Rád bych dostal stejný dárek. Tak, hele, takhle připravenou... Děkoušené. Tak, takhle připravenou zálivku si přendáme tady do našeho... Jasně. Dávkovače. Ano, ano, tak, ano. Myslím, že ti někdo volá, ale to asi... To je v pořádku. Tak, hele, jestli ti tam, prosím tě, jestli to tam krásně určitě, nadělíš určitě. Do toho. To, že mi někdo teďkon volal, tak to vlastně bylo mezi řádky, aby moje rodina pochopila, že k Vánocům chci nový mobil. Bylo to tak naučený, tak já vypnu ten svůj teda, jo? Dressing hotovej, zelenina hotová, nezbývá nic, než si obalit kapra, tak jdem na to, obalit, osmažit, úplně cítím vůni Vánoc tady. Jinak, pardon, ještě, aby jsme řekli, co to tady máme, tak jsou to kapří filety, viď, Marku? Přesně, jsou bez kostiček, jsou nastrimovaný, což vlastně znamená, že jsou takhle jako přeřezaný ty jednotlivý vlákna. Jo, nevýhoda je toho, že to musíme smažit z kůží, protože kdybychom tu kůži odstranili, tak z toho máme kapří guláš takový. Takový kapří karpáčo. Ale vždycky, když si budete někde kupovat kapra, tak u vašeho prodejce, pokud to nebude někde před radnicí u kádě, můžete určitě požádat o to, aby vám nastrimoval toho kapra, aby byl bez kostí. Jí se to potom daleko příjemnějc. Přesně tak. Tak jdem obalovat. Když se to nezdá, tak veškerý suroviny, který patří do klasického bramborového salátu, máme tady před náma. A my si to můžeme naservírovat, nandat, udělat. Tak, máme hezky. Tady vajíčko, okurku, brambory, ty jsme teda zapomněli říct, ty máme předvařený, že jo? Ve vývaru. Cibuli a vlastně kořenovou zeleninu plus vlastně majonézu. Jo, takže všechny věci máme a teď si to zkusíme nandat nějak jinak trošku na ten talíř. Tak,
Já si myslím, že kapra s bramborovým salátem, až to teda nevypadá, máme hotovýho. Myslím si, že si to asi jen tak doma někdo neudělá, máme takovou inspiraci na takový netradiční štědrovečerní večer třeba. Přesně tak, jenom jsme chtěli ukázat, že to může vypadat i trošičku jinak, než jsme třeba zvyklí. Co říct na závěr? Mějte se pěkně, užijte si Vánoce, šťastný a veselý, buďte na sebe hodný. Důležitý je se z toho neposrat. Mějte se pěkně. Doufám, že se uvidíme ve fine foodu. Mějte se. Čau.